Čus. OK, jsme zase v Plzni po minulém videu vlastně z Prahy. Žádný extra cíl cesty dneska nemám. Chci prostě jenom jako vychodit ten minulý týden, zase trošku toho zrelaxovat. Takže se budu tady jen tak jako poflakovat, dám si kafe ve Fredovi sebou a prostě půjdeme fotit. Uvidíme, co bude, nebude. Ty neděle tady bývají takový pomalý, relativně dost klidný, takže člověk musí hodně chodit a tak jako lovit. A uvidíme, mega hezký počasí, pustím si písničky a prostě jdu. That's it. Vzal jsem si dneska božohodový boty, takže se budu jenom tady tak vibovat. Takže jdem. Zatím čus. Dáš mi pečísek? A zaplatím ti to kafe. Co? Je dneska trošku pozdě. Tu. Sadám. Mohl bych si vás vyfotit? Můžu fotku? Normálně seďte, jak jste byl. To je v pohodě. Děkuju moc. Chtěl jsem si sednul a chtěl jsem se s váma podělit o takovou věc, kterou jsem si uvědomil během posledních 14 dnů. A to je, že jsem přistihnul sám sebe, že jsem vlastně zapomněl přemýšlet nad fotkama, jako nad prostředkem k uchování vzpomínek a momentů, ať už je to s vašima kamarádama nebo s rodinou prostě. Protože je třeba si uvědomit, že jednou pro nás tyhle fotky budou mít extrémní hodnotu. A já jsem teď poslední 14 dní, jsem se začal zase sebou nosit foťák vlastně 24-7. Tenhle setup, který mám i dneska na to focení zase, je to Sony A6400 se seťákem. Extrémně kompaktní, prostě extrémně to baví, poslední 14 dní to fakt nosím furt sebou, když jdu někam ven. A zároveň vlastně vy, co sledujete můj Instagram, tak jste si mohli všimnout, že poslední týden, dva týdny se snažím každý den dávat ven vlastně 3, někdy 6 fotek z nějakého každodenního života, když jedu do práce, když jedu z práce, cokoliv na co narazím, nějaký zajímavý kompozice. A snažím se teď zase zpátky
si udělat takovej denní zvyk, prostě udělat 3-6 fotek. Já jsem takhle dělal už pár měsíců zpátky a chtěl jsem to doporučit i vám všem, abyste to vyzkoušeli, protože si začnete všímat toho, že se začnete hrozně jako zlepšovat v tom focení. Extrémně jako uvidíte, ať už vnímání nějak kompozice prostě nebo čehokoliv, tak uvidíte, že je to extrémní boost. Takže z tohohle videa prostě dvě hlavní myšlenky. První, dokumentujte sebe, svůj život, svý okolí, svoje známí, svoji rodinu a udělejte si zvyk prostě fotit denodenně 3-6 fotek a uvidíte sami, že to prostě pocítíte to určitě prostě. Na, ať už jako jak se naučíte ovládat ten foťák, vnímání kompozice prostě nebo čehokoliv. Takže tohle byly dvě hlavní věci, které jsem nějakým způsobem chtěl zmínit. Nic, jdu pokračovat. Totálně jsem zatuhnul. Zatím. Pokažte jednu hladinku. Tak děkuju. Čus. OK, jsme na konci dalšího videa. Tyhle ty 5-minutový videa původně zamýšlený nejsou až tak 5-minutový, jak jsem si původně myslel. Jsme tady spíš k 10 minutám, ale iris what iris. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, dejte odběr, dejte like, napište do komentáře vaše top 3. Samozřejmě o svoje top 3 se podělím, ale nejdřív jsem chtěl zase poděkovat za ten support, který dostávám. Extrémně to cením, díky moc. Každopádně, moje top 3. Třetí fotka je hned ze začátku vlastně slečna, která jde okolo pána na lavičce, který prostě čekuje, pesy stíní, aby na ní viděl. To mi přišlo extrémně vtipný. Hned jako jedna z prvních fotek prostě toho dne, tak jsem si říkal úplně OK, prostě dneska to půjde, dneska to bude super. Takže hned takovýhle ostrý začátek, extrémně se mi to líbilo. Ještě jak ona vlastně má černobílý outfit, tak mi přijde jako super kontrast prostě k tomu prostředí. A tam ten týpek na té lavičce, který je takovej, že by si ho člověk pomalu jako ani nevšim a úplně jí tam jako úplně čekuje. Jako to mi přišlo fakt super. Takže to je moje top 3. Top 2 je pán na americký, který jde vlastně okolo obchodu, to je nějaký Coop nebo něco takového, kde mají ještě prostě vánoční polepy a je tam nějaký linecký těsto, který prostě se tváří jako strašidelně a já o tom spotu vím už dlouho, já tam chodím jako často okolo a furt jsem se snažil tam vyfotit někoho, aby to vypadalo, že ho to cukroví chce sníst prostě, nebo že si na něj jako brusí zuby, nebo něco v tom smyslu. A dneska konečně, nebo teda včera se mi to konečně jako povedlo, takže z té fotky jsem byl extrémně nadšený, ještě je tam vlastně dobře, vlastně už bylo dobrý světlo, takže ten pán tam má ještě kousek dál, jakoby ten svůj stín.
Takže tahle fotka se mi taky moc líbila. A top jednička je za mě pár vlastně na americký už skoro u pomníku, který koukají do jízdních řádů a hledají si nějaký spoj. Vlastně oba tam ukazujou do těch spojů, do těch papírů. A tam bylo všechno prostě, mi přišlo všechno dobře, prostě světlo, všechno. Takže to je za mě top 1. Takže napište vaše top 3 do komentáře. Díky moc, že jste se na to dívali. Dávejte odběry, lajkujte, komentujte, odpovídám na všechno, pište zprávy na Instagram. A díky moc. Takže se mějte hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čus.